Dobrý den, dámy a pánové, tady jsem já, Froggy, a je tu se mnou Frosty. Ahoj lidi. Já jsem ještě nikdy s nikým nenatáčel. Tak dejte tu prosím odběry a lajky a klidně zvoneček, jestli nechcete přijít o video, no, prostě to. Tak a co si zahrajem, Frosty? Tak. Hej bro, co si zahrajem? No, nic nevím. Jak se to dělá? No. V 11, no nevím. Jejda. No tak, co si zahrajem teda? Murder Mystery. Murder Mystery, ok. Tak. Já taky. Tak. Minecraft. Join. Loading war. Počkej. Skip. Jsem tu. Počkat. Games. Aha. Já jsem se připojil, ale já nejsem v té hře. Já jsem tady vidím, protože jsem Já sice jakoby hraju, ale víš, ale já jsem jakože v lobby. Aha. Tak já asi vyhraju, já nevím, prostě jsem to zrovna zapl, když se začalo hrát. I čau. A já normálně hraju, normálně dostávám XPčka, survival, XP. Já prostě já nevím. Jo, počkat, jo, ty budeš flexit. Já mohu taky. Já taky. Sice jsem ho na video neukázal, protože jak když jsem natáčel, tak já jsem neměl zaplou obrazovku nic. Tam bylo jenom černo, když jsem se podíval na to, tak jsem pro jistotu to natočil znovu, natočil jsem to potom znovu. Já bych nepodváděl, tak jdu resetnout se. No, tak. Aby jakože nebylo to za podvod, protože já nevím, proč to tak udělalo. Je ahoj. Tady jsou Češi. Jo, to tady někdo se jmenuje. Čau. Tady je, podívej. Znáš Sonika? Tak tady je ten, jak se jmenuje? Já vím, jo. To je ten Miles Morales, teda Miles jenom. Miles Morales. Že to nejde. Tak. Já vidím tě. Snad se teď půjde slyšet, Frosty. Jo, aha. Máš to? Co se stalo? Ne, nejseš, já se jdu taky odpojit, protože nechci tu jakože hrát s hackrama. Počkat, seš tu, ty stojíš. Ravda. Repotržítko Ravda 58, a to nejde add the friend, on má na mě asi zablokovaný. Loading čo? Já jsem zapomněla, jak se to dělá. Tak jo, dělejnu se na tebe, jo? Počkat. Tady mi to nějak nevychází. Se připojím na tebe.
Tady tu další objekt. věci. Tady přeskakuje 2 objekty, 3 objekty, 1 objekt. A tady seš. Počkat, my jsme na tom stejném serveru. No asi jo, protože tady jsou další věci. Bro, ale... Počkat, to je tvůj server. Ne, to není můj. Tak proč se furt připojíš na to ten? Tak se připoj na můj, teda ne na můj, já nemám server, ale připoj se na mě, aby jsme se nepřipojili do toho. OK. Mě tam jak se? Escape. Tak připoj se na mě, jo? Nepřipoju, ale já ti řeknu, až se můžeš připojit, jo? Takže se taky nepřipoju. Protože ono se to už stalo, že ty se připojil, ale já jsem zrovna byl v loadingu, takže se připojil na nějaký, na ten starý, jo? Tak, já ti řeknu, prostý. Chci zjistit, jak se udělá. A konečně. Já jsem blbý, já jsem dával furt F11, teda Ctrl plus F11, když to můžu dát jenom FN, aby se mi to neseklo. Tak počkej. Můžeš. Jo, už? Jo, můžeš, ale už začala se hra, já jsem se zrovna připojil. Tak to nevadí, já na tebe budu taky. Já jsem Innocent, samozřejmě, jak jinak. Kdyby to bylo, tak jsem jakoby pacient, kdyby to jakože bylo podle mě, protože je doktor a od toho je pacient, takže já jsem jakoby pacient. A šerif bude, jak budeme říkat šerifovi? Tata. Nevím. Ne, dělám srandu. Já nevím, tak ty taky něco vymysli, aby jsme mohli říkat, jak chceme. Ty bogo, já jsem jen tak. Kolik máš bylo? Jo, aha, ty začínáš. A proč nejseš na svým starým účtu? Protože já jsem se jednou připojil na Roblox a mně to nešlo. Zase nějaké mě to prostě. No, počkat, teď mluv, teď tě budu slyšet. Já jsem se chtěla připojit na Roblox prostě hrát a mně to nešlo. Mně se tam ukázalo jako, když ti stáneš Roblox, tak tam máš sign in, nebo prostě to chápeš, ne? Ano. Tak já jsem dal sign in, já jsem tam dal to a tak a nešlo to. Počkat, ale my jsme furt na tom stejným, nebo ne? Že tady je furt ta holka. To. No tady je furt ta holka, jakože ta, jak nám řekla ahoj. Tak to nevím, ona se asi na spolu, já mám asi na já nevím. No možná. Co 2 počkat, ona mě odhodila. Že by bylo to hacker. Jdem se podívat. Hej bro, pust tam, pojď, kde? Tady je nějaká Lucie z Moralesu. Kde? Pojď, jdeme. Proč? Já jsem šerif. Co? Aha, tak to jsem nevěděl, bro, tak proto to teď píplo, tak počkej, no tak potřebujeme zjistit, kde je doktor. Ne, nedám. To jsou normální hráči. No, no. Tak budeme počkat, můžeme to vypnout? Nemůžeme. Počkat, Fkem. Nemůžeme. Tak. Ona tady nějaká pozna na to? No, počkej. Jo, on to je, počkat. Zjistíme. OK. Zjistíme, pojď. Kde to je? Tady, počkej. A oni jsou nevinní. S náma jsou nevinní, počkat, a kdo bude teda? Pojď za mnou radši. Tak jo, jdu za tebou, počkej, toto budeš... Pojď za mnou. Si nastavím... Kdo je? Pojď tam, ona tak... No teď vidíš ji tam? A to je ta Lucie s Moralesem. Hotovo, jsem dobrý. Prostě ona flyla. Vidíš, jak jsem dobrý za šerifa. Nemůžu si přihledat. Tak jako ona teda dobře slidla. To by se si musel
To bylo nedávno teď v televizi, jestli jsi se díval na Shreka první díl. Já jsem Innocent. Já jsem šerif. Počkat, tak to jdu za tebou. Já jsem u tebe, ale. Cože on tady byl toto? Toto už tady bylo dávno. Já se ho bojím. Já se ho bojím. To je 100% nějak... Aha, on je. Rychle utíkej, on je doktor. Doktor. Že nejseš uspanej. Ne, nejsem. A dobře, počkat, já tě budu následovat. Já budu ti říkat, kam jde, jo? Furt je tam a jde za tebou. Jde rovně to a vidíte. Pozor, on má napražený, aby mohl vlastně hodit a teď jde tou druhou stranou. Jde tou druhou stranou do kuchyně. Má a může teď házet. Takže bych dával pozor. A hodil ho, tak už nemá. A jde tam tou kuchyňou za tebou. Jo. Hází ho? Mám tě trefil. Ty vogo. Ne! Pojď, to dáš, já jsem, no tak nic, sice jsem ti říkal, že má nadhazeno, to možná on vyhraje ten doktor. Že on je moc dobrý, on se s náma kamarádil a potom nás uspal, oba dva. Ano, my se tam pletli. Škoda, že si netelefonem s tamtou týpečkou, co ti sebrala to. Tak, já jdu do ně spectate. Jo, ne, já to musím najít. Už jsou jenom 4, počkat, 1, 2, 3, 4. Jo, jsou jenom 4. Jo. Včetně doktora a Hero Biro. Jo. Hero Biro. Gru to je to, ne, to on nemá plešku. Budeme říkat Gru šerifovi. Gru. Mateo se jmenuje, takže Matko. Je on... Počkat. Ona se jmenuje Melodia. That's not GG. To není good, to není dobrá. A co bys se mnou chtěl natáčet? Chtěl bys natáčet i Blox Fruits? Nebo... No tak to klidně, to já to docela taky hraju. Aha. A nebo bys mohl natáčet se mnou do Orska. Ty bys 100% mohl, že jo? Jo, tak to jo. Ty jsi dobrý. I když já jsem je asi už tak 3 měsíce nezapl. Co hraješ? Ale co seš? Jsem král. Když se jmenuji Frogy, tak jsem King of all frogs. Jsem král všech. Počkat, já napíšu. I'm king of all frogs. Počkat, teďka tak moc neštěstím. Because my name is Froggy. Mě tady usčíváte. To jo. Kamo tam je Lodnata XD. Počkat, papoušek, do prčic, papouš.
On byl, já jsem to nestihl říct, ale ten potato byl papoušek, teda Gru to byl, to byl Gru totální doktor, to byl. Já jsem právě, že díváš na moje video, já jsem na toto video, tak toho uvidíš, jak ta holka tam seděla. To prostě vypadalo fakt funny. Ok, banka. Tam se bude peníze. Mě už nikdo neporazí, počkat. Kámo, počkej, co tu je. Já jsem šerif. Já jsem innocent. Já jsem nevinnej. Ty kde jsi, bro? Halo, kde jsi, bro? Jo, šup. Bro. To prostě... Já jsem chtěl napsat toto. I'm king of all frogs because my name is Froggy. Že já jsem král všech žáb, protože moje jméno je Froggy. A já jsem to ani nestihl dopsat a prostě za náma doběhl doktor. Potato teď byl šerif, ne teda, já jsem byl šerif. Jo, já tam vypadám zase, jak kdyby jsme byli prostě... Počkat, ty jsi odpojil, proč jsi odpojil? Pojď znovu. Budete mě uctívat, moji drazí spoluobčané. Jo, náš šerif. Náš šerif tak ještě lepší. Frogs. My name is Frog. I'm king. He's the king. He's the king. Yeah. I am. No. Hello, no. I'm king of our classroom. Já jsem král naší třídy. Trochu se cítím, jak kdybych byl Saruman, prostě, že já jsem ten král, doneste mi všechno. Kámo, potom tady něco napíše. Já tam napíšu nějakou blbost. I ate fruit. I ate gum fruit. Já jsem snědl gum fruit. Já jsem Luffy, teď jsem král. Ty vogo, jak jsem se jí vyhnul. Tak díky potato, on mě zachránil, já jsem totiž na ním stál, takže mě netrefila. Aha, kamo, já jsem to na mě trefil. Jedu do postele a budu dělat jakože nic, nebo počkat, můžu to zavřít. Já budu do potrubí, teď jsem v potrubí. Jo, aha. Budu jak ten Springtrap z FNAF 3. Jejda, tady nějak spadla. Potato. El Rey de los Pous. Trochu tu vaříme, ale furt jsme nic pořádného neuvařili. To jo, já jsem pak sněm.
Potato, já tě nechci vidět. Teda teď už chci, protože ty jsi mě zachránil, ale jinak nechci, protože ty jsi nás všechny tam ucpal. Ucpal nám záchod. A kvůli tomu jsme... Ne, my jsme vyhráli. Počkej, tak budeme už hrát jenom 5 minut, jo? Protože už je večer, tak... We win. I know. Yeah. We are the Skibidi Sigmas. Nebudu. Je zase Inoš. Pacience. Já. A 26%, minule to bylo, počkat, to je nějaký nový, tak to bylo. Jako jí to otevřelo a mě to neotevře, já jsem asi nějak, ne, už mi to otevírá. Aha, tak já jsem se tam trochu. Je dobré. Já si... Tak. We win. Tak. They win, but me. A počkat, ne, tam má být I-Lows. Je. Tak jdeme, pojď, poslední asi hra. It's okay. Jo. Zase pasuje. Snot. Postaž. Jsem innocent. Pacient. No, já jsem ti tady napsal, no, it's not okay. No. Kámo, je to nějaká holka, má klobouk na hlavě. Ne, ona má knížku na hlavě. Knížku na hlavě, tak asi chtěla si tolik číst, že si to nacpala do moc. Ty vogo, já jsem viděl, jak to prostě ucpala záchod vedle mě a já jsem prostě jen tak přešel. Jo, já tě vidím. Protože to není vhodný pro YouTube. Počkat, ale ona je tím pádem hacker, protože ona jí milionkrát jako ucpala jí záchod milionkrát, ona prostě furt aha, už není. Počkat, cože? Mě ani už musím končit, jo? Tak naše první video je fakt nejlepší, tak ahoj.